Gynekologicko-porodní oddělení nemocnice Břeclav poskytuje gynekologickou a porodnickou péči pro širokou spádovou oblast Břeclavská, Mikulovská, Hustopická a části Horonínska. Výjimkou však nejsou maminky z jiných částí republiky či dokonce ze Slovenska. Porodní oddělení je sice v provozu již od roku 1996, nicméně nabízí rodičkám moderní a nové prostory. Ty se nachází ve 3. podlaží budovy B a k dispozici je 40 lůžek a 4 porodní sály, z toho 1 nadstandardní a 1 infekční sál. Rodička má k dispozici hned několik relaxačních pomůcek, například míč, žíněnky, sprchu, vanu, aromaterapii, nahřívací polštáře, porodnickou stoličku či polohovatelné porodnické lůžko. Samozřejmostí je i možnost využití epidurální analgezie. Jakmile se vydáte k nám do nemocnice, ve dveřích vás po zazvonění přivítá porodní asistentka, která natočí záznam srdeční akce. Vyšetří vás službu konající lékař a všichni dohromady pak podle času proberete vaši představu o průběhu porodu. Přítomnost otce dítěte je samozřejmostí a je vítána. Pokud tatínek nemůže nebo nechce být u porodu, může ho nahradit jiná osoba blízká. Současně však mohou být přítomny pouze 2 osoby blízké, a to bezplatně. Rodička má možnost trávit část porodu ve vaně, což je velmi oblíbené a řadě rodiček zpříjemňuje otevírací období porodu a tlumí porodní bolesti, případně užívat relaxující vliv teplé sprchy. Porod do vody z důvodu bezpečnosti dítěte nedoporučujeme. Je možno poslouchat vlastní hudbu, využívat masáže. Rodička se může během porodu volně pohybovat a procházet i mimo vlastní porodní pokoj. Pohyb je velmi účinný prostředek k podpoře porodu. K dispozici je i nadstandardní porodní pokoj, vybavený zcela civilním nábytkem, televizí a vanou. Toto prostředí umožňuje prožití porodu v prakticky domácím prostředí se svými blízkými, přesto však v bezpečném dosahu odborné péče. Po porodu pokládáme miminko mamince na břicho, dítě se sklidní, je vidět, jak je spokojené. Spolu s dětskou sestrou si maminka časně přikládá dítě k prsu. V péči maminky zůstává novorozenec po celou dobu pobytu v porodnici. Novorozené dítě je ve své postýlce spolu s maminkou převezeno na oddělení 6 nedělí. Zde jsou k dispozici 2lůžkové pokoje s příslušenstvím. O maminky pečují porodní asistentky, o děti dětské sestry. Denně je lékařská vizita jak porodnická, tak neonatologická. Matka je přítomna při všech vyšetřeních novorozence. Z porodnice maminky odchází většinou 3. až 4. den poté, co jsou děti stabilizované, dobře pijí a zdárně překonali problémy poporodní adaptace na život mimo matčinu dělou. Jsme rádi, že jste si pro váš porod vybrali naši nemocnici Břeclav.